Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si zahrajeme Royal Recluse Challenge, což je challenge o nový kartě, která přišla do Clash Royale. Určitě o ní víte, pokud ne, tak teď už jo. Podíváme se na tu challenge, co tady je za výhry, tady byl jenom gold, to jsem už splnil a jsme dvě výhry od toho, aby jsme ty Royal Recluse dostali předtím, než budou oficiálně release, což bude někdy, podíváme se na to, kde pak budou vůbec, asi v Royal Aréně, myslím. Jsou to Royal Recruits, to by dávalo smysl, ano, za 17 dní, ale pokud ty získám už dneska, tak to bude super. Potom tady máme výhru za 10 winů Lightning Chest a potom tady máme dokonce 800 za 12 winů, to je úžasný. A pokud by se vám podařilo jich těch 10 vyhrát, tak si tedy otevřeme všechny ty čestky a uvidíme, kolik nám jich ještě padne. Takže uvidíme, jak nám to dneska půjde. Je to Draft Challenge, což je úplně super, protože ty mám strašně moc rád, ty mě baví, takže zatím mi to šlo docela dobře. Tak snad mi to půjde i tak dál na kameru. Tak jo, jdeme se na to vrhnout a jdeme do první bitvy. Mimochodem je to strašně OP karta, takže pokaždý, když ji uvidím, tak si ji rozhodně vyberu. Tady to je docela těžká volba. A dal jsem si nakonec Royal Ghosta, potřebuji něco na vzduch, takže si vezmu ty bety. Tři muškety nebo princeska. Tři muškety jsou hodně nebezpečný, ale zase moc drahý, takže bude to zajímavý a bohužel Royal Recruity nemáme, takže vezmeme si asi Spear Gobliny, aby se měli něco proti té hordě, i když má princesku, což bude možná problém, ale uvidíme, jak se to vyne. Otázka je, co nám dal za karty, on nám ty Royal Recruity dokonce dal, takže tohle bude hodně zajímavý. A podle mě dal chybu, že nám je dal, protože jsou strašně moc OP. Slitneme tady mušketýrky hnedka na začátek. Uvidíme, jestli má nějaký velký spell. Můžeme doufat, že ne. Ale uvidíme. Pokud se vše povede, tak ty mušketýrky zničí tu pec. Jedna mušketýrka se na ní přichytila, takže super. Dáme tady... Spírkovlení asi nebudou potřeba, ale bude tady potřeba najít vpravo. Proti těm Rascal holkám a zatím to začíná docela dobře. Otázka je, co budeme dělat s tou princeskou. Snowball ji nezabije, takže budeme asi muset počkat, až přejde na tu naší polovinu a potom sem dát ty Spear Gobliny. No, tak to si asi budu muset nechat líbit. Jednu vinu si necháme projít, a teď koukejte na to. 6 Royal Recruitů. Oh my god. To je úžasný. Je v podstatě jako 6 silnějších gardů. Což je, jak se mi vidíte, hodně OP. Moc se mi ta karta líbí, popravdě. Je úžasný, že zase vymyslel něco novýho, i když v podstatě je to kopie staré karty, jo, ale silnější a to, že se dá takových 6 vedle sebe, to je prostě úžasný to. Mě nikdy nenapadlo, já jsem myslel, že to bude poskladený jako Goblin Gang, ale zjevně ne. A je to dobře jedině. Tak uvidíme, jestli dáme nějaký damage na té pravé straně. Goblini mu moc nepomůžou. My sem dáme Manaita proti těm Rascal holkám, pěkný. A jak vidíte, ničíme mu tu pravou taverku. Pomalu, ale jistě. Pet se teďka zaměří na Knighta, super. Jeden Face Spirit nám nic neudělá, takže tohle to vypadá zatím hodně dobře. Dáme asi Royal Recruity dobře dopředu, chtěl jsem je dát dozadu, ale použil princesku, takže mi nedává na výběr. Uvidíme, kdy použije tu hordu. Dáme sem ten Snowball, super, ještě že nám ho dal. A teďka co? Asi sem dáme elity. Tak, jestli má šípy, tak budu teďka brečet. Uvidíme. Má šípy samozřejmě, ale taverka to možná stihne, protože nestrefil dva bety, ty chvíli nebyly vidět, ale nakonec tam nějak vzali a proto ten balon umřel, super. A teďka mu nějak musíme dodělat tu taverku, dáme sem Knighta. Ty tři mušketýrky budou teďka hodně silný. Dáme sem i bety, všechno možný. Musíme mu nějak zničit tu hordu. Na to jsem docela byl teďka připravený. Super, šípy mu tolik nepomůžou a teď potřebujeme, aby se ta mušketýrka logla na tu taverku, což se bohužel nepodařilo. A nevadí, máme tady další mušketýrky. Uvidíme, jestli stihnou zničit ty Fire Spirity. Bohužel jsem je položil docela blbě, takže ne. A dáme sem teďka elity a uvidíme, jestli teďka dodělají. Má tu hnusnou pec. Takže bohužel asi ne. A my se teďka musíme nějak poradit s tou hordou zase. A nechci nás to nechat vyhrát zase. A koukněte se na tu levou stranu, já jsem si to vůbec nevšiml.
Jak to, že tam mu zbývá jenom 500 hápek? Jak je to možný? Oh, a my teďka potřebujeme něco udělat tady s tím balonem. Oh, tohle bylo hodně dobře zahraný od něj. A já se bojím, dámy a pánové, že to prohrajem, ale ta levá strana, my jsme to stihli pušnout dřív než on. Já jsem to vůbec nesledoval, ale nakonec jsme to nějak dokázali vyhrát. Super, první hra byla úžasná. A jsme teda jeden win od toho, aby jsme získali ty Royal Recruits. Což opravdu ani nevím, co znamená česky. Něco jako... Dobře, radši se ani nebudu snažit to překládat, jinak tady vznikne nějaký cringe. Já jsem si prince, protože proti němu bowler moc dobře nefunguje. Teďka, no. Vezmu si balon, ten je podle mě nebezpečnější. A teď to je dobrá otázka. Giant Skeletona mám radši, takže si ho vezmu. A kdyby to chtělo něco proti tomu vzduchu, asi Tornado bude lepší s tím Giant Skeletonem, protože potom budeme všechno moc dát na tu jeho bombu a zničit tak víc nepřátelových jednotek. Tak jo, přejmu zase good luck. A snad se nám to povede vyhrát. Začíná Battleramem, což je výhoda pro nás, protože se tomu můžeme přizpůsobit. Bojím se, že Giant Skeleton by to nestihnul, takže sem dám ještě ty gobliny. To měl být teďka v pohodě. A uvidíme, jestli ho dokážeme překvapit tím balonem. Chce to mít ready ten fireball, což nemáme. No, uvidíme, jestli to vyplatí. Možná, že jo, protože ta Rascal holka by dala docela velký damage k tomu balonu. A ten balon teďka možná zničí i celou taverku, super. Chtěl jsem říct, že tohle nebudu ani defovat, ale musím, když tam přehodil toho Executionera a Skeletony. Oh, on nám teďka dá docela možná velký damage. Koukám na to. To vypadá dost nebezpečně. Jop, a možná i dorovná. Dobrý, goblini to stihli. Stihli zabít toho Executionera, ale skoro dorovnal, zničil nám skoro celou taverku. Ale máme docela dobrý kombo. Giant Skeleton a balon plus Fireball je strašně OP. A podle mě on na to nemá dobrý counter, protože s balonem samozřejmě nepočítal. Takže uvidíme, jak to půjde. Až tak tu pravou taverku mu nechám a on má samozřejmě ty Royal Recruits. Ale to jsem trošičku zapomněl, takže na ty si musíme dát pozor. Dám se bombra, ten je docela dobrý counter, no měl by bejt. Oni mají samozřejmě víc života než gardi, takže bomba nestihne tak jednoduše zabít. Ale i tak. Může ten Executioner vcípne na tu bombu. Tohle byla hloupost. Tornado bylo pozdě. A nevadí, uvidíme, jestli ten princes stihne dotknout té taverky. On to skántroval, takže ne. Ale to už asi neudefuju, si myslím. Bohužel. Uvidíme. Jo, ještě jsme to nějak stihli. Dáme sem prince doprava. A podle mě Prince Bomber by měl být dobrý counter na ty jeho Royal Recruity. Musím je takhle dozadu, aby Prince mohl jít k taverce. Yes, to se dokonce povedlo, to jsem nečekal. Ale já pochybuju, že dokážeme udefovat obě strany. Když on nemá nějaký velký spell. Zkusíme to, ale myslím si, že to nevyjde, dámy a pánové. Ten Battleram nám prostě projde. Ať chci nebo ne. Dám sem teďka bombra proti těm barbarům, ať ten Giant Skeleton ještě přežije. Ale stále vyhráváme. A to se může dost rychle změnit. Musím si dávat fakt pozor. Úplně na všechno. Možná sem hodím fireball. To se asi vyplatilo, řekl bych, že jo. A teď zkusíme ten balon. Myslím si, že jsme ho za tuhle hru použili snad jenom jednou. A uvidíme, jestli on má něco. Čím by to skántroval? Executioner podle mě nebude stačit. Říká good game, ale podle mě to ještě ten balon nestihne. Přesně tak. Hodil tam ještě tu kouli. A jsme dva firebally od vítězství. To už bychom neměli pokazit. Pokud neudělám nějakou extra velkou chybu, tak bychom to měli vyhrát. Dám sem Giant Skeletona. Dáme sem fireball. Proti těm raskal holkám. A když tak to příštím fireballem, příští na dvěma fireballama doděláme. Tohle je docela nebezpečný ještě. Potřebuje ten bomber dal teďka hit. Ten Battleram se asi konekne na naší taverku. Ale podle mě i tak bychom to měli nějak dát. Dáme sem toho balona. Dáme sem fireball.
Pojď, balone, potřebuji, to dodělal. Ta Giant, ta je bomba, od něho by to stejně asi dodělala, takže good game, well played. A my jsme to zvládli. Máme 8 minut, tím pádem máme ty Royal Recruits. To je strašně divný slovo. Já vždycky mám chuť říct Raskaly, protože to je taky nr. Ale máme jich teda 10, tím pádem můžeme se vrhnout na tu naší otvíračku. Takže dáme ještě donate rychle. A uvidíme, kolik nám jich teda padne. A jdeme se otevřít naší první čestku, třeba začneme Crown českou, to je úplně jedno. Barbaři, nic moc, klon. A tak tady žádný Royal Recruits nedostaneme. V questech tady, to jste neviděli, mám super magical chest, takže s tým mohli padnout. Oh, to jsem teďka nechtěl otevřít rovnou, ale nevadí, dobře. Už to otvíráme zjevně. Skeleton Barrel. Raskalové, OK. Royal Hawks, proč ne? A máme tady 494 Royal Recruitů. Přesně tak, to jsem chtěl, protože to je hodně OP karta a pokud bych se mi to podařilo vylevlit na level 12, tak by se to dalo hrát v ranku, což se mi stejně asi nepovede, ale každopádně jsem za ně rád, takže super, jdeme dál. Máme tady legendu hned jako předposlední kartu, což je zajímavý, to se moc často nestává. Takže uvidíme, co to bude. Potřeboval bych asi Elektrovizarda nebo něco takového. Minera máme 2 z 10, to se moc nehodí, ale OK, vezmu si ho. A jako poslední epic máme Barbarian Barrel. Nejhorší epic z celé hry. No, nevadí, sice je špatný, ale oni ho třeba zase opraví, takže bude hratelný a potom za to budu rád. Uvidíme. A to tady free chestku rychle. Z tý asi jich moc nepadne. Nic, spadnul jenom poison, tak tady si rychle vezmem ty questy splněný. Super, máme 45 z 50. Takže se bohužel dneska nedozvíme, co máme jako další čestku. Nebo dozvíme, máme tady vlastně ještě challenge, teda quest s těma Royal Recruitama, dobře. To jsem se ani nevšiml. Super, takže otevřeme si gold chestku. 7 Royal Recruitů, OK. Tak jo, a máme tady potom Legendary King's Chest. No tak ty, úžasné návánové, to je úžasný. Super. Tak jo, otevřeme i ten zbytek těch čestek. Uvidíme, kolik nám jich ještě padne. Z té Magical by jich mohlo padnout docela dost. Tak co máme tady? Šípy, v podstatě nic, co potřebuju. Tak jdeme ještě na tu Magical Chest. Goldy. Dva Raskaly, OK. Minion Horda. Snowball. Moc komenek nám teda nepadá. 38 Royal Recruitů, OK, proč ne. 17 Royal Hogů a 8 Goblin Barrelů, takže Goblin Barrel bude moci jít na level 6. Super. Tak jo, a my se podíváme, na kolikátku můžu vylevlit ty Royal Recruits. Sakra, to je. Já to mám zřazený od legendárek po komunky, takže se to teďka vylevlíme. Až teďka jen chvíli levelit, uvidíme, kolik nás to bude stát. Mám 489 tisíc. Takže uvidíme, o kolik přijdem. Level 5, level 6, level 7, což je tournament standard, ale můžeme jít ještě dál. Level 8. A utratili jsme jenom 4 tisíce asi, což není vůbec špatný. A pokud se mi podaří získat těch 800, tak by mohli jít i na level asi 9 a 10 už asi ne. Na desítku už asi nedostanu, ale to nevadí. Máme vylevlený, OK, takže si s nima někdy můžu potom zahrát třeba nějaký turnaj nebo challenge. Ale to teďka není důležitý, my se to pokusíme dohrát, já uvidím, jestli se mi bude dařit tak, jako se mi dařilo doteď. A jdeme teda na to. Tak máme tady Goblin Gang, ten si vezmem, ten mám super, ten mám hodně rád. Chtěl jsem říct super rád, ale to by znělo asi divně. Dobře, Golema nebo Raskaly? Oboje jsou OP super karty. A otázka je, co on bude mít za counter na toho Golema. Zkusíme si toho Golema a uvidíme. A teď si vezmeme samozřejmě Royal Recruits. Jediná ráda, co vám možná do této challenge je, berte si vždycky Royal Recruity, protože jsou OP a já jsem s nima teda ještě neprohrál. Takže se může teďka rychle stát. Teď už si musíme dát pozor, protože tady ty lidi už můžou mít 8 winů a víc, ty, který potkáme. Dáme Dark Goblina tady doprava. Uvidíme, jestli dám nějaký damage. O, rychle zap. Dobrý, stihli jsme to na poslední chvíli. Dark Goblin dá ještě nějaký damage. Ty Royal Recruity taky. A máme teda Golem Witch, což je úžasný kombo. A k tomu ještě Graveyard. Takže máme hodně zajímavých karet. A uvidíme, jestli on bude mít Inferno, nebo Inferno Draka, nebo třeba Minipeku. Což by mohlo dělat nám docela velký problémy. Ale uvidíme.
Real Ghosta musím dát na moc dřív, protože princeska ho samozřejmě nevidí. A je, teďka, co budeme s váma dělat, hoši? A musíme se dát rychle ty Royal Recruits. Sice nám ten Hog dá nějaký ten damage, ale teďka budeme mít docela dobrý counter push. Aspoň myslím. Hlavně mu musíme ubrat potom v tom double elixíru, protože to je golem strašně moc silný. Už asi víte. Takže budeme to muset teďka nějak defovat, když my nemáme zrovna nejlepší country na toho Hoga. Jak se sami věděli. Přemýšlím jak teďka toho Dark Goblina. Asi si budu muset počkat a vyplejtvat trochu elixíru. Položil jsem ho bohužel blbě. A to nevadí, on nedá takový damage. Já si myslím, že čas... Dobře, není čas. S countrem měří princesku. Dáme teďka golema dozadu. Když teďka použije Hoga, tak nám to taverku pušne, ale my budeme mít obrovský counter push, takže myslím si, že nám to moc nevadí. Teda aspoň doufám. Dáme sem tu vičku. Zabije toho Hoga. A jestli připravíme graveyard, měl by ten double elixir, takže bychom na to v pohodě měli našetřit. Přesně tak a uvidíme, co udělá tady s ním. Má sice raskaly, ale tomu podle mě tolik nepomůže. Tady dáme Dark Goblina na princesku. A podle mě jeho levá taverka půjde prostě dolů. S tím už nic neudělá. A je otázka, jak udefujeme tu pravou. Dáme sem ty Royal Recruity. Mohl jsem je položit líp, aby šly 4 doprava. A jenom jeden a dva doleva. Což bylo pro nás asi výhodnější, ale teď už s tím nic neudělám. Dáme sem golema, budu teďka trochu agresivní, protože chci, aby si ty raskalky zaměřil na toho golema, což se stejně asi nepovede. Bohužel. A možná jsem to teďka přehnal, uvidíme. Možná ne. Dáme sem graveyard. Zkusíme to pušnout, třeba to teďka vyhrajeme. Uvidíme. Uvidíme, jestli ten graveyard bude stačit na to, aby jsme to dodělali. Vypadá to, že jo? Super a přes Royal Recruity už nám nic neprojde. Good game, well played. Další úžasná hra. Jsem rád, že se mi takhle daří, bylo to super tady ty všechny hry. A jsem fakt zvědavý, jestli to dokážeme dohrát. Tak jo, jdeme do další bitvy. Uvidíme, co tam bude za oponenta. A hlavně, co si budeme moc vylosovat za karty. Tady to je dost těžký výběr, obě karty mám dost rád, takže vezmu si Dark Goblina. To mám asi přeci jenom radši. Teď si vezmem Giant Skeletona, to je jedna z mých nejoblíbenějších karet, a samozřejmě teďka si musíme vybírat nějaký country na tu lávu. Což budou samozřejmě minioni. A my si asi budeme muset vzít tentokrát Inferno. Normálně bych si Royal Recruity rád vzal, ale budem potřebovat proti té lávě Inferno a navíc pro něj by Inferno bylo hodně dobrý counter na toho našeho Giant Skeletona, takže podle mě jsem tentokrát udělal dobře, že jsem si je nevzal, ale uvidíme. Začneme třeba pecí, uvidíme jak se s ním oponent poradí. Oh, dobře, dáme sem Hoga a uvidíme co to udělá, jestli ten push něco dá. Vypadá to, že jo, a teďka bude mít dost silný counter push. Dám sem takhle to Inferno Tower, což není zrovna chytrý samozřejmě. Ale myslím si, že s tím nic moc nemůžu dělat. Po Giant Skeletone. A vypadá to, že nám teďka zničí tu jednu taverku. Sakra práce. Dobrý, já se nevzdám samozřejmě. Tohle to není ještě prohraný. Ten princ nám dá damage do naší hlavní taverky. Ale uvidíme. Třeba to ještě otočíme. Oh. Co s tím teďka budeme dělat? Dám sem toho Ice Golema. Dobrý, to je to mělo skantrovat docela dobře. A musíme si fakt dát pozor na toho prince. A samozřejmě i tu lávu. Dám tady Furnace dozadu. Asi sem, to bude nejvýhodnější. A uvidíme, co on bude dělat proti tomu. Jak se rozhodne použít tu lávu. Dobře, nerozhodne se použít lávu. To je jenom dobře pro nás, podle mě tady to. Teďka jsme mu skantrovali ten jeho push, máme elixirovou výhodu a navíc dáme Dark Goblina a pec. Což je pro nás úžasný, teďka nemá tu minipeku, která by skantrovala tenhle ten push. A možná dorovnáme, uvidíme. Má sice tady ty hnusáky Royal Recruits, ale přesně se snad nějak dostaneme.
Mám teďka tady toho Ice Golema. Mám tady Giant Skeletona. Dáme sem ještě Dargomina, aby nám pomohl skántrovat toho prince. A vypadá to, dámy a pánové, že bychom tady to mohli obrátit. Já se dám toho Hoga. Giant Snowball, pojď. Snad odstrčí toho prince. Hog by měl, Hog kdyby dal ještě jeden hit, tak bychom to možná vyhráli, ale vypadá to, že tady to asi prohrajeme, dámy a pánové, jedině, pokud bych stihl nějak upcyclovat k dalšímu Hogovi, což možná i stihnu. Takže třeba není ještě vše ztraceno, ale my tady musíme nějak defovat. Což nevím teda jak. Pojď, Giant Snowball. Yes, my to zvládneme, dámy a pánové. Super, jsme stále ve hře. To jsem nečekal. Máme tady Giant Skeletona. Super. Dáme sem i miniony. Giant Skeleton se obávám nebude stačit, takže se musíme dát i toho Ice Golema. A musíme být teďka hodně opatrný. Nevím, co bude dělat. Dáme sem asi pec. Otázka, jestli jsem ji položil dobře. Vůbec nevím. Dáme sem Dargoblina. Dáme sem Giant Skeletona. Dáme sem ty miniony. Dáme sem Inferno rychle. Proti tý lávě hnusný. Fairy Spirity se vpravo. Poraději doufám. Se vším možným. Ale tady ta mini peka nám asi projde, nám panové. Ajajaj. A vypadá to na prohru. Tak jo, bohužel jsme dneska jednu hru prohráli, to vůbec nevadí, dařilo se mi docela dobře, jsem rád, ten výsledek 9-1 je suprový a bohužel to dneska musím končit tady, protože video by jinak bylo moc dlouhý a taky nemám dneska tolik času, abych to dohrál celý do konce, takže tak. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, hoďte určitě like, pokud se vám nelíbilo, nezapomeňte na dislike, pokud jste nový, dejte odběr a uvidíme se samozřejmě u dalšího videa, tak zatím, čus.